Dobrý. Nebo... Ale musí být strašně obrovská. Thank you, sir. Thank you. Thank you, man. Okay, thank you. Thank you. Thank you. Mama pichu tere odiya Okay, thank you. Sabri Mulai. Sabri Mulai. Sabri Mulai. Sabri Mulai. Sabri Mulai.
This is place called Pugakottai. Questo si chiama Pugakottai. This is a village. So here the one of the temples is we are called village temples. So the god is called Ayyanar. So here you see lots of horses is there. So because who are the village people have any problem, then they all come together and pray the god. Then after they'll get benefit from everything. Then after they'll put the horse, this is made by mud. Pokud mají vesničané nějaký problém, tak vykonávají modlitby a právě když je jim pomoženo, tak jsou děláni tady ty koni, klíny. So this is a god, very strongest god for village people. A je to pro vesničané opravdu silný. So the people believe very strong this god. Oni velice silně vnímají a věří v Boha. And here some ceremony is going on. A právě teď se zde koná ještě jeden ceremoniál. So this is a spiritual month for the Tamil people. A právě teď probíhá duchovní měsíc pro všechny lidé Tamil Nadu. So another god is there, the god name is Ayyappa. A modlí se za Boha Ayyappa. So there are involved in the spiritual activities, there are do the fasting 48 days. A zabývají se duchovními aktivitami, nyní postí se po dobu 40 dnů. So when the fasting is going to complete, they are going to do some ceremonies here, some formalities. A jakmile skončí s půstem, tak právě probíhá tato ceremonie. So formality means they buy some coconuts, in the coconut they are going to fill up the ghee. A nakoupí kokosy, které naplní máslem ghee. So after the coconut, they will carry to the mountain. The mountain is called Sabarimala. A poté tyto kokosy přinesou nahoru Sabarimala. So they are walking 40 kilometers in the hills. A chodí 40 kilometrů do kopců. So this is very difficult hills. A jsou to velice těžký terén. And also in that temple, only male only allowed, female not allowed. A potom nahoře je chrám, do kterého mohou pouze muži. So after complete the journey, so they will crack the coconut and inside the ghee, that ghee they are going to do the abhishek to the god. Na konci cesty potom rozbíjí kokosy a vlastně to máslo vylí a tím se pomodlí abhishek. So every year all the people is doing regularly once in a year this time. A tato událost se koná pouze jednou za rok. This is a very strong story. A je to velice silná. This is tamarind, very big tamarind. Very big tamarind. Very old. Velmi starý strom tamarišek. Yeah.
Y ni así se lo control con un día. Yo, hija, amor. Yo. Así me lo veis. Oh, hell, no. Another time the king fighting with the British. So the British people search him one shoot. Oni vlastně ho hledali. Britové. Then he came and they shoot him. No, ale nezastřelili. A všichni vojáci, zbraně, těla, všechno bylo soustředěno sem. A potom stejně Britové vyhráli. They had lots of weapons. Že měli hodně zbraní? No, modern weapons. Because the soldiers have only the knife and nothing. But they have gun like this. Ale Britové měli právě děla, pistole, takže to nebylo jednoduché s nimi bojovat. So finally the king was surrendered to British people. A nakonec byl král vydán. Jméno? Tady Britové oblíbení. Thirumayam. Thirumayam. Thirumayam fort. Thirumayamská pevnost. A ten král se jmenoval Pulitheva. Zůstali Britové v oblíbě? Všude. It's not good. Stay here. Because the present politician is not good.
lots of bridges. There all the bridges was built by British people only. Mě to třeba hodně postavilo, právě ty byly postaveny Brity. All the hill station also discovered by the English people. A taky všechny ty kopce a místa byly také objevená těmi Brity. So after independent government, it's not doing any very well developments. So what are they already before, that one is still missing. A vláda nepodporovala žádný vývoj popředu, používalo se všechno přes staré, proto to staré. It is lots of different taste from this one and now the technical one. There's a better. Yeah, this is the better and the good taste and sambar we made that because chili is the important one for our culture. So every day we want make the chili powder. A chili je právě jedna z hodně důležitých ingrediencí v kuchyni, dělají z toho veškeré čatní, ty omáčky, sambar, to je takové to hnědé s těma bramborama. Mm-hmm. This one made the flour for the idli, dosa, that flour is made by this one. Takže se tady dělá mouka na to idli, na dosu, což jsou takové ty věci, které jíme třeba na snídaní. Idli, tak to jsou takové ty knedlíčky, dosa jsou takový, říkáme papír. So all the places in the ancient time, the old people use this type of things. These are all we are called the tinnai. Tinnai. Aha, tak lidé užívali tinnai pod... This place, like how he is sitting, this place is called tinnai. A tady tohoto, na čem sedíte, se jmenuje tinnai. So this is like reception hall. Who are the people come and all people, it must they give the shoes and only can help. And there will put some water, then pour the leg, then put it inside. Adalah dorang gay anda mele baca kerja. Okay, okay. Lang. Baca. Kalau betul baca. Lang. Potong. Adalah berita. Sangat ya. Teri, ambil berita. Adalah baca ni. Adalah ni yang baca tu sih. Adalah baca. Betul betul. Walau mana tu soalnya. Nama, sulur. Ambil berita. Okay. Ini bende. இப்போ இது அஞ்சாவது தலைமுறை ஜெனரேஷன் திஸ் இஸ் நவ் தேர் ஆர் ஃபிஃப்த் ஜெனரேஷன் தவளை பார்த்தா ஜெனரேஷன் ரெண்டாவது தலைமுறை தான் எல்லாரும் இங்கே இருந்தாங்க ஸோ வென் இட் வாஸ் இன் த செகண்ட் ஜெனரேஷன் தட் டைம் எவ்ரிபடி இஸ் லிவ் ஹியர் Když to bylo za rok druhé generace, takže všichni žili pospolu. Nám je jináčí, byl jim jivot, jim vlastně má to vytapat. He and his wife, they are living here last 25 years. They are just only keep the house. Tento muž zde žije společně s manželkou posledních 25 let a starají se o toto místo. Anas. This is like marriage hall. A tohle je svatební hala. Local dives. This is like tales that times 400 years local. 400 years. Yeah, 200 years. 200. Illa, 5 years. A tyhle ty dlaždice jsou staré 200 let. 5 years. Then silver paint. This is silver paint quarter. This is Lakshmi. A tady vidíte stříbrné. Krishna. Stříbrné. Sousoší Krishny a Lakshmi. Oil lamp.
This is ancient. That time we have no electricity, so put the candle here, light. A tady se dávaly svíčky, protože v té době nebyla elektřina. A tamhle je ložnice. This is dining hall. Tohle je jídelní hala. Právě vstupujete do jídelní haly. So when the function anything is there, people are sitting and they serve the food. Everything is being only downstairs. Yes, I'll explain. Právě vstupujete do jídelní haly. This is for only the rainy water. So the rain will then come down. A tady se tady byla voda, dešťová voda. Come on. Punisu போறோம். வேற மாநாடு. நாலு கிச்சன், நாலு ஸ்டோர் ரூம். பாருங்க. A tady jsme v kuchyni. Tady se vařilo. Tady potom z druhé strany uvidíte, tady se zapaloval oheň a vařilo se. Jsou tady plotínky. Nezáleží na tom, kde bydlí, ale v případě, že se koná cokoliv významného, nějaké svátky, obřady, musí se zde sejít všichni. Čím se hýdili? Zemědělské. That's why there are the business, there are business people, there are the planning in the farming generation. Ta první generace, která to postavila, tak to byly obchodníci, obchodovali v zahraničí a proto... They are done planning the ship. Lodí dopravo. Ano, máme kdeko. So that's why in this place is called we are called all the people from the business community. A tady bydlí pouze lidé z nějaké obchodnické komunity nebo prostě obchodníci. Mně se zdálo, že to tady znám. Máme není kdo bylo. Dali, na mě chán bátěkně. Ok, na bátěkně. Tady je celkem 3842.
tyto barvy, tedy ta modrá a zelená, jsou zde tradiční. A má to 22 metrů do délky a 5,5 metrů do šířky. Tady se dělají staré stejné barvy, zde různých barev. Jakmile přepočítají ty jednotlivé nítě, tak přicházejí sem. A ty nítě jsou zde připojené takhle z boku a jsou tam vháněny. Tohle se jmenuje člunek. Tohle je člunek a vhání se tam tím ta nic. Tak nejprve tato paní předá ta jednotlivá vlákínka sem a tady jsou potom zpracována. Takhle se tady navlečou a jsou vháněna do tou mašinou. Ona vždycky jak zatlačí tou nohou, tak je vyslán ten člunek. Tak je vyslán ten člunek a vyšlo to jít na druhou stranu a tím se udělá ta řada. Tady vidíte tu nitku. Tady vlastně takhle. Už jak je tenka. Všimněte si, že ty jednotlivé řady jsou hodně tenoučké a vyrábějí to buď to z bavlny, anebo lněné. A tohle je design starý 120 let, který se užívá dodnes. Stejně tak materiál barvy. A kdybyste měli jakékoliv potřebnosti, tak tady krásná slečna vám odpoví. Myslím tady tu vedle mě. Tato ta šála má 2 metry a zabere to práci tak na 8 hodin. Yes, thank you, I know it. To se u nás žádalo z ovčího rouna, se takhle skřádala. A jak se to jmenovalo, ten přístroj na to skřádala? Kolovrátek. Děkuji. Já jsem si nechla spadnout. Děkuji. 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 Děkuji.